Vítáme vás tady na kanálu Inovace republiky, kdy díky vám opět cestujeme po krajích. Znova jsme se vydali na cestu, míříme na Moravu, Kroměříž, Zlín, Frýdek Místek a další města, ale zastavili jsme u Želivky. A já jsem moc rád, že se potkáváme teďka s panem Pavlem Štěpánem. Dobrý den. Dobrý den. My se budeme bavit, vy jste bývalým policistou České republiky, ale teď se věnujete hodně vodě, takže je to takové... Teď v té spojitosti jsme tady přímo u zdroje, vodního zdroje. Možná by mě zajímala vlastně otázka úplně z nadhledu na práci u policie, a to je veřejná služba. Co pro vás znamená veřejná služba v té obecné rovině? Tak takhle, jak jste tu otázku položil, tak ona zavání takovým tím klišé, jo, veřejná služba. Když se na to podíváte, kdybych to měl rozebrat trošku hlouběji, tak v podstatě jdete tam s tím, že jdete vykonávat tu práci, pro kterou jste se rozhodl, nebo tu službu, pro kterou jste se rozhodl, s tím, že samozřejmě chcete pomáhat občanům, chcete chránit občany, chcete potírat zločin, jo, chcete být na té straně toho zákona, ale potom zjišťujete s tím, jak nabíráte zkušenosti, tak zjišťujete, že ty věci nejsou černobílé, že kromě černé a bílé, tak je tady spousta dalších barev, jo? Je tady ta duha a klade to na vás, nebo takhle, jste postavený před rozhodování, nebo musíte se rozhodovat v některých situacích rychle, ale v některých situacích se musíte rozhodovat už na základě zkušeností, jo? Že to nejde hodnotit striktně. Asi tak nějak, jo. Je to prostě, není to tak jednoduché, jak to kolikrát předkládají novináři, jo, nebo jak se to interpretuje v různých příbězích, jo, tam je to vždycky už něco očesané, ale je to práce pestrá, ale jak říkám, když potom poznáte, jak funguje, dneska se používá ten výraz systém, tak když pochopíte a poznáte, jak funguje ten systém, tak začínáte pochybovat, a vkládáte do toho i část své osobnosti a tam se můžete dostat ne na šikmou plochu, ale tam se můžete dostat jakoby do konfliktu, jo, právě s tím, co po vás je vyžadováno a co vy jste ještě ochoten akceptovat. Vy máte teďka takový de facto z mého pohledu zajímavý koníček, protože se věnujete tomu veřejnému prostoru, zajímáte se, jste aktivním občanem. A jedna z těch událostí posledních let, která rezonovala v médiích a měla svůj příběh, je taky ta kauza Bečva. Jak jste se k tomhle dostal vlastně? Tak ta Bečva, to bylo víceméně náhoda, protože to jsem to sledoval vyloženě okrajově, pouze zprávy z médií, ale když jsem viděl tu bezradnost a po těch zkušenostech, co člověk má, tak jsem v tom viděl i, když to řeknu nějak diplomaticky, možnou kulišárnu ze strany právě těch orgánů státní správy. Tak jsem se spojil s kolegou, taky s bývalým policistou, natočili jsme o tom dvoudělný pořad, to bylo vloni v květnu, no a v podstatě všechno, co jsme tam řekli a co jsme predikovali, tak se do dnešního dne splnilo. Jo? Čili kauza je nevyřešená, jsou tam obrovské pochybnosti o práci jak orgánů činných v trestním řízení, tak orgánů státní správy. A v dnešní době je to u soudu a čeká se, jak rozhodne soud o stížnosti státního zástupce. Tady, když se na to podívám jako občan v té obecné rovině, když je jakákoliv kauza malinko načuchlá k politice, tak většinou jde nějakým způsobem dostracena, anebo se strašně dlouho táhne a tak dále, tak dále. To je ten obecný pohled. Ale kdybychom měli právě kauzu Bečva vlastně přiblížit divákům, kteří se nezajímají, nebo kteří mají jenom kusé informace, anebo mají jenom informace vlastně z těch médií, tam, kde už je to nějakým způsobem třeba i přizpůsobeno. I když jim nechci křivdit, oni cenzura neběží v médiích. No, já bych tam viděl problém v tom, že, jak jste říkal, tyhle ty kauzy, které se dotýkají, nebo mohou se dotýkat určitých, já nechci říkat přímo politiky, ale určitých zájmových skupin,
tak bohužel i v současné době se dají ovlivnit. Jo, a dá se ovlivnit způsob vyšetřování, dají se ovlivnit prostředky vyšetřování, může to ovlivnit státní zástupce, to znamená, že on to může nasměřovat některým směrem. Jo, jsou známy případy, kdy docházelo ke změně vyšetřovatele a tak dále. Těch kauz je celá řada a já bych to nechtěl pitvat nějak do široka, ale jenom bych prostě řekl, že na základě zkušeností, když ono to občas v médiích probleskne, tak opravdu jsem bytostně přesvědčený, že nežijeme v právním státě, nebo ve funkčním právním státě. Jo? Že tady ty mechanismy jsou nastavené tak, že jsou ovlivnitelné, bohužel. A ta státní správa, po případě justice, tak jsou schopni zlikvidovat na objednávku nebo na zakázku kohokoliv nepohodlného. Tak to prostě je. A spousta lidí tomu nevěří, spousta lidí tyhle informace přejde mávnutím ruky, ale až se s tím potkají osobně, tak potom řeknou, jo, něco na tom je, nebo je to pravda. To je krutá realita. Je to jak z nějakého filmu, ale jenom co takhle kolikrát člověk slyší po vypnutí kamery nebo před jejím zapnutím, tak těch příběhů takhle i díky vlastně Inovaci republiky dostáváme více a více. Možná pojďme lidem připomenout kauzu Bečva, o co tam vůbec šlo. Pojďme udělat trošku osvětu. Já vím, že to je asi na delší povídání, ale bychom, co se stalo, co je předmětem toho vyšetřování, kdybyste to tak jako přiblížil z vašeho pohledu, přejdete hodně do detailu tady v té věci. Tak já to vezmu stručně, spoustu informací lidi znají, ty se opakujou a některé novější byly prezentovány letos, kdy byla podána obžaloba, ale dneska je 7. září, že? To bude, za 13 dní to bude přesně 2 roky od té události, kdy došlo k otravě řeky Bečvy. A zkusíme to odvysílat ten den, uvidíme, jak to vyjde. Ale došlo, stručně většina to zná, došlo k tomu, že došlo k otravě úseku řeky Bečvy, zhruba 40-kilometrového úseku a uvinulo tam více než 40 tun ryb. 40 tun ryb je číslo, nebo to je prostě údaj, to jsou ryby, které byly odvezené k asenaci do kafilerie. Dalších 40 tun se odhaduje, že prostě uplavalo po řece, jo? Něco zůstalo u dna a jak potom za ten týden přišly srážky, tak to ta srážková vlna spláchla, odnesla a tím to bylo vyřešené. Takže to je odhad, jo? Zhruba až 80 tun ryb. Co je na tom pozoruhodné, tak je právě byla ta mediální pozornost a hlavně, která byla věnována činnosti například České inspekce životního prostředí, byla pod dohledem médií, byla i policie, ale všechno to skončilo, nebo všechno to postupovalo podle toho modelu, jaký jsem uvedl předtím, že to vyšetřování se někam nasměrovalo, za týden se zadal znalecký posudek a pak se půl roku čekalo na to, až policie obdrží znalecký posudek. A během toho půl roku se toho zas tak moc nedělo, ale uplynula doba, po kterou policie mohla konat, mohla zajišťovat jiné důkazy. Jo, to se podle mého názoru nestalo. A pak došlo k tomu, že vlastně po roce rybáři, kteří věřili orgánům činným v trestním řízení, věřili, že policie odvede svou práci, no tak zjistili, že to vyšetřování jde směrem, který asi není úplně správný. A co bylo nejhorší pro ně zjištění, že policie se ani nezajímala o jejich svědectví. Jo, a tam jako vidím velké pochybení. Tam bych řekl, že se to pohybuje v intencích spáchání trestného činu, maření úkolů úřední osoby a tak dále, ale k tomu se pak třeba dostaneme, do toho se nikomu nechce prostě. Jo. Tady v tomhle státě se do toho nikomu nechce, aby někdo zkoumal, jo, nějaký takový postup, zda byl správný, anebo zda nedošlo k porušení, jo, nějakých procesních předpisů. Tady na to není vůle, v současné době vůbec.
Já vždycky říkám o těchto událostech, že to je, i to je součástí inventury dnešní společnosti, kdy se vlastně ukazuje, jak ty věci fungují, jak je to teďka výročí vlastně s touhletou událostí, jak vy to vidíte dál, jestli se to vůbec pohne to vyšetřování, nebo vy už jste to predikovali v jiných rozhovorech, tak když byste znova predikovali, co bude dál. Tak já jsem přesvědčený o tom, jak jsem to řekl loni v květnu, že ta kauza se nikdy nedošetří. V současné době leží na Krajském soudu v Ostravě pobočka Olomouc. Čeká se na rozhodnutí Krajského soudu, který má rozhodovat o stížnosti státního zástupce, kterému soudkyně okresního soudu ve Vsetíně, soudkyně Ludmila Gerlová, tak vrátila obžalobu státnímu zástupci s tím, že je třeba provést nějaké další úkony, jo, došetřit, a státní zástupce proti tomu podal stížnost a byla odeslána, tuším, že letos v květnu, a teď to bude v září, v podstatě po tom výročí Bečvy, tak to bude 4 měsíce, co to leží na Krajském soudu, a zase to potvrzuje, máme tady čas, jo, justice má čas, a nemá kam spěchat. Vy jste jakoby, nebo jo, ten subjekt, který je v tomhle případě obviněný, tak je pouze jako zákazník, takže on si prostě počká v té frontě. A kdybychom měli opravdu vypíchnout z vašeho pohledu ty hlavní přešlapy v tom vyšetřování, to, co vám připadá jako největší pochybnost na tom všem? Tak když to vezmu od počátku, tak vyvstaly tam pochybnosti o činnosti Inspekce životního prostředí. Ta skutečně ze zákona má víceméně funkci, jednak vydává správní rozhodnutí, takže jsou tam nějaké tresty za nějaké prohřešky. A ta funkce se týká činnosti při šetření těchto havárií nebo podobných havárií, tak je víceméně, teď mi vypadlo to slovo, prostě jenom zapisovatelská, nebo jako, že vedou evidenční, jo? Že prostě on vede evidenci, jo? A tyto události sleduje. Nicméně i ta, podle mého názoru, tam v neděli tam byl pracovník, odebral jediný vzorek, jo, bylo to přiznáno, proběhlo to i v médiích, že inspekce odebrala v den havárie pouze, nebo v den otravy, tak odebrala pouze jediný vzorek, což je pravda. A v dalších dnech, podle mého názoru, to bylo jenom jako divadlo pro veřejnost, jo, aby se ukázala činnost. A tím to skončilo, tam v podstatě probíhaly samozřejmě nějaké šetření další, jo, v těch firmách, které jsou poblíž té Bečvy. Ale osobně jsem přesvědčený, že to šetření bylo spíš pod tlakem, jo, médií, veřejnosti, že to byla sledovaná kauza, takže aby se tam něco udělalo, aby ta inspekce se předvedla. Ale to, jaké tam bylo třeba množství látek, jaký látek, kam až to doteklo, jestli to ohrozilo nejenom zdraví třeba těch ryb, ale zdraví tam občanů. Tam nic takového nebylo. Studie potom, o dopadu na životní prostředí. Ne, tam nic takového neproběhlo a v podstatě inspekce až za 4 dny řekla, že příčinou otravy byly kyanidy. Jo. A tady se můžeme domnívat, zase můžeme spekulovat nebo o tom, proč to trvalo 4 dny. Jo. Protože vemte si, že kdyby vy jste bydlel někde u vody, jo, jako třeba tady u želivky, a teď tady budou hynout ryby, tak vás zajímá. Koupat se děti, protože tady jsou děti, baráky. No. A tak vás bude zajímat, jestli, co je v té vodě, jo? Jestli vám hrozí nebezpečí nebo nějakým domácím zvířatům, hospodářským zvířatům. A tady se 4 dny nevědělo nic, jo? Až po 4 dnech se řeklo, ano, příčinou otravy byly kyanidy. Takže podle mého názoru ta inspekce věděla velice dobře, nejpozději v pondělí, co bylo příčinou otravy, ale protože věděli, že nemohlo dojít k nějakým následkům fatálním na zdraví, jo? Už níže po proudu, tak se to drželo takhle pod pokličkou a řeklo se to až... Jakože tam není obydlí, nebo jak to myslíte? Ne, že tam nemohlo, jo, protože tam byly kyanidy, byly tam nějaké koncentrace kyanidů, ale ty nebyly letální, jo. To znamená, že to už nemohlo ohrozit nikoho. Vědělo se, že to ta voda se spláchne, dále se to naředí po proudu. Takže se to drželo ty 4 dny takhle pod pokličkou, pak se řeklo, byly to kyanidy, ale věděli dobře, že se nemohlo nic stát, jo, že tam nebyl nikdo ohrožený. Takže to bych, tím bych jako ukončil to, tu vsuvku k té inspekci, a další potom, kdo tam sehrál významnou roli, tak byla Policie České republiky, vyšetřovatel, a
tam je několik, dle mého názoru, fatálních pochybení a věcí, které by se měly vysvětlit, které by veřejnost měla znát, proč byly realizovány tak, jak byly. Protože bezprostředně po té otravě, tak vyšetřovatel nikoho nevyslechl. Jo? On první rybáře a vůbec svědky vyslechl až po 40 dnech. Já to slyším teď poprvé, jo? Protože já jsem kauzu teda jako se vyvoní, ale nesledoval jsem jí. My nejsme domluveni na otázkách dopředu, takže to chci zdůraznit. Takže to byla, já to vidím jako obrovské pochybení. A ještě vlastně začal s těmi výslechy až poté, co předseda rybářského spolku v Ústopečích nad Bečvou, Stanislav Pernický, tak volal hejtmanovi z Zlínského kraje, Čunkovi, a říkal mu, pane hejtmane, jako nebylo by dobré, kdyby teda jako ta policie nás vyslechla jako rybáře, nebylo, není už na čase, už je listopad, jo, nebo to bylo, mu volal tuším na konci října. No a potom, to bylo vlastně na konci týdne a potom další týden začal vyšetřovatel konat. Vzhledem tomu, že byl covid, tak výslechy probíhaly po telefonu, takže vám zavolal prostě, jo. Pamatujete si ještě, jo, na tu otravu? No, když takhle ordinovali lékaři, a tak to se neděje taky ničem. Jo, takže takhle probíhaly výslechy a mezi tím, jo, uplynulo 40 dní, teďkom ta paměťová stopa vám trošku vyhasíná. Jo, do toho jste ovlivněný informacemi z médií, protože se o tom tenkrát docela dost psalo. A ve finále, pokud byste potom přišel k soudu jako svědek, no tak schopný advokát vás rozhodí, protože právě tam namítne, že třeba, no ale svědek už, jo, četl zprávy v médiích a ta jeho výpověď, jo, byla pozdě, jo, vypovídal pozdě a nemůžeme ji brát jako relevantní a on vás rozhodí, znejistí a u toho soudu si vás dokáže potom povodit a vy tam, ta vaše výpověď bude vypadat, bych to řekl, tak jako nevěrohodně, nebo prostě bude nějakým způsobem znevěrohodněná. Tak to bylo jenom k těm výslechům stručně. Obecně, nebo vidím jako největší problém ten, že všichni, kteří byli na místě přítomní, tak všichni hovořili o tom, že prostě cítili zápach chloru. Rybáři, kteří sbírali mrtvé ryby, tak uváděli, že pálili ruce, jo, brněli ruce, jak kdyby je měli v desinfekci, jo, že měli podrážděnou pokožku, někteří měli podrážděné dýchací cesty, jo, pak měli, v noci se jim spouštěla krev, jo, krevní sraženiny z nosu a tak dále. Tímhle se nikdo do dnešního dne nezabýval. Tohle to všechno vyšetřovatel pominul. Víme, že vlastně o chloru hovořili nejenom rybáři, ale o chloru hovořili i pracovníci povodí Moravy, o chloru hovořili hasiči, o chloru hovořili i příslušníci policie, kteří byli na místě. Tohle všechno je prokázané a s tímhle se nikdo nezabýval. Jo, tady se prostě řeklo kyanidy, šlo se po kyanidech a šlo se přímo do společnosti Energoaqua. Jo, takže tohle bylo k tomu, nebo k té činnosti policie. Já jsem si tu ještě udělal poznámku, ale jo. Nevím, jestli to tu teď tak rychle najdu. Ne, v pořádku úplně. Jo, je to neuvěřitelné. Já jsem rád, že tyhle věci můžeme takhle přiblížit vám, divákům, občanům, protože to všechno teďka je, jak rád zmiňuji, tou inventurou dnešní doby. A klobouk dolů, že se najdou mezi námi lidi, kteří tráví svůj volný čas a vlastně jdou do úplně základu těch informací. No, mám tu ještě další věc potom k tomu vyšetřovateli, takže jsem si teďka vzpomněl, že vyšetřovatel vlastně nestotožil ani všechny osoby, jo, které byly na místě. A v té době, to je právě ten paradox, že v úseku, kde už podle, potom se k tomu dostaneme, podle znaleckého posudku měli test jedovaté kyanidy, tak v tom úseku chytali ten den normálně rybáři ryby. Jo. Já jsem s tím jedním mluvil, jo, a on mi říkal, já jsem chytal od rána ryby a vlastně o tom, že je otrava, tak jsem se dozvěděl až ve 12 hodin nebo kolem poledne, kdy tam šel nějaký pán, jo, po břehu a volal na mě, jak ti berou ryby, berou ti? A jo, berou. No dole je všecko mrtvé, jo, od choryně. A tady ten člověk normálně chytal a přitom ten vyšetřovatel si je mohl stotožnit. Stačilo zajít na ten rybářský spolek, jo, ukažte mi seznam členů, ukažte mi prostě, jo, každý má ten rybářský deník, jo, to se píše. No a podíval se, kdo chytal a mohl si je stotožnit.
tohohle člověka do dnešního dne ho nikdo nekontaktoval. Jo? A to není jediný, který tam ty ryby chytal. Jo? To znamená, to je další, to vidím jako obrovské pochybení. Současně je to i do jisté míry znevěrohodnění toho znaleckého posudku nebo těch znaleckých závěrů. A co ten říká, ten znalecký posudek teda? Znaleckému posudku se dostanu za chvíli, ale teď bych od toho pochybení policie, to jsem vypíchl, podle mě to nejhlavnější, tak co mě zarazilo, tak je teda byl přístup hasičů, jo? Ale ne hasičů, kteří byli na místě, ale hasičské laboratoře, jejíž pracovníci na místě odebírali v tu neděli vzorky. A tady bych řekl, že mám opravdu vážné podezření, že zde došlo k účelové manipulaci a možná i k podvodu se vzorky nebo s analýzou těch vzorků. A já vám to vysvětlím. Laboratoř odebrala vzorky, tuším, že na 8 místech a my jsme žádali podle zákona o svobodném přístupu k informacím, ať nám poskytnou ty informace, výsledky těch analýz. Na to jsme čekali půl roku, protože nám to odmítli. Nakonec, když ta kauza šla k soudu, tak teda nám to dali. A je tam závažný rozpor, kterého si nevím, proč nikdo nevšiml. A sice na první straně je napsáno, co bude analyzováno. A pak je tam odkaz, že vlastně analýza bude provedena v souladu s nařízením vlády 401 z roku 2015 o ukazatelích kvality, teď to řeknu stručně, povrchových vod, to znamená, to nařízení definuje míru znečištění v vozovkách, jo, vodního toku. Jo. A tam je uvedeno, tam se stanovuje, právě u těch povrchových vod, tak se stanovuje obsah celkového chromu. Ale ve výsledku, tam máme potom tabulku s těmi výsledky, tak v té tabulce laboratoř uvedla chrom šestimocný, který se ale stanovuje trošku jinak, ty vzorky se musí upravit a ten chrom, ten šestimocný se stanovuje zejména v odpadních vodách, ne v povrchových, ale v odpadních. A tady vlastně ta laboratoř to nějakým způsobem, nikomu dodnes není jasné proč, tak to spojila, takže dělala kvalitu pro povrchové vody, ale analyzovala a detekovala šestimocný chrom místo celkového. No a vlastně to byl ten počátek, kdy se začala pozornost upínat ke společnosti Energoaqua, protože to je areál bývalé Tesly Rožnov a tam je čistírna odpadních vod, která je předimenzovaná, protože dříve Tesla Rožnov měla 8,5 tisíce zaměstnanců, byl to obrovský podnik a hlavně tam bylo tam hodně galvanoven. Dneska je tam jediná galvanovnička, malá. A ten šestimocný chrom vlastně je vodítko, které mělo vést k té společnosti. Jo. A nikdo si neměl vysvětlit, jak ta laboratoř, proč to takhle zmanipulovali, no, proč ty výsledky jsou takové. Jo. A od toho se začalo potom odvíjet další věc. A na to navázal znalecký posudek, který zpracoval inženýr Klitspera, aktivní i na sociálních sítích. Já jsem si pořád myslel, že vzhledem k věku, že to je solidní člověk, že to je prostě člověk se životními zkušenostmi, s nadhledem, ale z jeho komentářů tak jsme postupně i s kolegou nabili dojem, že může být již nemocný, anebo má osobnostní charakteristiku, kde je neuvěřitelný, nebo kde neuvěřitelně dominuje ego. Jo, takže jeho vyjádření zesměšňující, arrogantní, jo, dehonestující a prostě on to dělá nejlíp a on tomu rozumí nejlépe. Jo, a vůbec žádný náznak diskuze. No a tento znalec, když vlastně měl zpracovat znalecký posudek, tak jeho první reakce byla, že se mu hodnoty kyanidů v Bečvě, které byly zjištěny v těch vzorcích, tak zdají příliš nízké. No ale za nějaký čas, uplynula nějaká doba, tak najednou ty hodnoty byly v pořádku a mohly způsobit skutečně tuhletu otravu, nebo otravu v tomhletom rozsahu, jo? Protože v tom úseku, kde došlo k té otravě, tak tam byla mortalita ryb téměř 100%, tam uhynulo všechno.
a ryby, které přežily, tak většinou byly poškozené, no, nějakým způsobem. No a tento znalec vlastně držel právě toho šestimostného chromu a vycházel z těch výsledků té hasičské laboratoře. Takže vše propojené, no. A až soudkyně, která skutečně odvedla precizní práci, tak až soudkyně na to upozornila i toho státního zástupce, že takhle teda ne. A že ten šestimocný chrom je pouze tady v těch vzorcích, ale že dále už to není, jo, že v dalších vzorcích už nebyly. A vrátila to teda? A vrátila to státnímu zástupci právě k došetření, jo. Protože, jenom to dopovím, ta hasičská laboratoř šestimocný chrom analyzovala pouze v tu neděli, ale odebírali vzorky až do čtvrtku a tam už ho nedělali. Tam se dělal pouze fosfor, ale o chromu už nebylo ani. Takže to je taky zvláštní. Jo? První den děláme chrom, ale pak už ne. To soudkyni si taky můžou pak vyměnit, aby jim to vycházelo, nebo jak tak, tohle funguje? Je otázka, jak ten krajský soud rozhodne. Může jako ji podržet, nebo jako řekne ano, rozhodnutí bylo naprosto správné. A nebo může to vrátit s nějakým doporučením a s tím, že by se snažil někam korigovat. Jo? Takže to už je pak otázka, jak se ten paragraf otočí a kolikrát. Jo? To se necháme překvapit. Takže to by bylo k té laboratoři. A ještě je tam taková perlička. Údajně pracovnice laboratoře, která odebírala vzorky, tak věděla, rybáři ji říkali o těch potížích, věděla o tom chloru, a přesto ta laboratoř ten chlor neanalyzovala, jo, což je podivné. A údajně si ještě podařilo cestou rozbít jeden vzorek, ale tak to se stane, jo, jako jsme lidi, děláme chyby. Jo, ale já bych jenom pro srovnání uvedl, že jsme si nechali zase podle 106 poslat zprávu z jiné laboratoře, to bylo tady od Středočechů, která brala vzorky při havárii na Labi v roce 2016. No a tam byly tam prostě známky nějaké otravy a laboratoř zpracovala precizní protokol a bylo zjištěno, že otrava byla způsobena taky chlorem, jo, který byl v koncentraci, která byla na hraně nebo na hranici pro pitnou vodu. Mohla být v té době, když vlastně ty ryby, když tam byla ta otrava, tak mohla být vyšší, protože ten chlor rychle reaguje a vyprchává z té vody. Ale byl to úplně odlišný přístup. Jo. Byl prostě vidíte kvalitu asi v laboratoře. No, a takže můžeme tady spekulovat o tom, zda tam mohlo dojít k nějakému ovlivnění nebo k nějakému zásahu. Ale říkám, tohle se dneska nikomu nebude chtít šetřit. Je to 2 roky zpátky a nikomu se do toho nebude chtít. Takže to by bylo k té laboratoři, k posudku samotnému. Řeknu jenom stručně, že jsou tam určité nepřesnosti. Znalec třeba, když dělal pokus s fluorescejnem, tak uváděl průtok vody, ale ten pokus se dělal dopoledne. Jo? Jsou tam na beče jsou limnigrafy, takže mohl to exaktně stanovit. Jo? Ten průtok na každou hodinu to neudělal. Podle údajů, podle těch průměry denních průtoků, tak ten průtok v době toho pokusu tak byl vyšší, než uvádí, jo, byl o něco vyšší. On uvádí asi 2x vyšší, ono to vypadá dobře, jo, že to není až takový velký rozdíl. Jo. On byl 2,5x nebo 3x vyšší, tak už to, no a co když, jo, už by se mohlo spekulovat, co když ta míšící zóna se posunuje, nebo kam se posunuje. Takhle řekl, že byl zhruba 2x vyšší, pak tam prováděl nějaké porovnání s havárií na Labi v roce 2006. Tam v roce 2006 na Labi byla taky kyanidová otrava, hodnoty kyanidu byly vyšší než na Bečvě. Jo? Za 4 dny v Nymburku tak byla hodnota celkových kyanidů asi 0,69 mg na litr. A v Bečvě byla nejvyšší naměřená 0,386. Jo? A to bylo po 4 dnech v tom Nymburku, takže ta hodnota tam byla dříve určitě vyšší. Pohybovala se v jednotkách miligramů. Ale mortalita ryb tam byla zhruba, tuším, že 3-5%, jo? Nebo kdyby do 10%. Ale tady byla 100%, to nikdo neřešil. A do posudku znalec uvedl, že tady na Bečvě, nebo takhle, že v tom Nymburku, takže byly kyanidy 0,4, což bylo zhruba, ono to korelovalo s tou Bečvou, ono to vypadá pěkně, jo. Rozumím, no. A potom bych jenom doplnil, že nechápu, proč teda vyšetřovatel si tyhle informace neověří, proč ten posudek nepřečte. Trestní řád mu dává možnost, když má pochybnosti, nebo když je posudek nepřesný, tak si to může nechat vysvětlit, popřípadě může vzít jiného znalce, jo?
To neudělal. Jo. On si vzal toho znalce, který ho potřeboval. Ne, já to nechci nějak jako zlehčovat, ale když se na to podívám takhle, když vás poslouchám a je nějaká jako krizová situace, tak se přeci zavře celý úsek, komunikuje se s občany, že jo, může to ohrozit, jak jsme tady zmiňovali, zdraví, že jo, i lidí a podobně, někdo, no nic, ale tam tehdy třeba přijel jako ministr životního prostředí se s tím vyfotit a zajímat ne, se o to. Ten to nechal jako vyšumět a jako tu vodu odtéct a byl tam tuším, že až za měsíc, až tam byl nějaký další drobný únik, tak pak se tam přijel zajímat, tady a to jenom jako tak sledoval. A že protože přeci jenom ministerstvo životního prostředí taky se nějakou dobu spekulovalo, jestli ho vůbec potřebujeme, tak ve chvíli těchto havárií. Viděli jsme to teďka, když hořel les, že jo? V českém Švýcarsku. Tak ty politici zajímají a to, a tady se ten politik zajímal? Nezajímal. Ne, tady ministr přijel, tuším, říkám, až za měsíc nejdříve, jo? Byl tady až snad v říjnu nebo v listopadu, teď nevím přesně kdy, ale rozhodně tam nebyl v ty první dny a bylo to na těch orgánech těch samospráv víceméně. Pane Štěpáne, možná jednak teda díky moc za rozhovor a díky moc za vaši práci, vašich kolegů, to, že vím, že to není jediná věc, kterou se teďka zabýváte a že jdete takhle do hloubky. Když bychom se tady na to podívali více z nadhledu, co by se v naší zemi mělo změnit? Teďka se to diskutuje hodně ve společnosti. Když bychom zkusili o ten pozitivní pohled toho východiska, aby podobná vyšetřování probíhaly správným způsobem, jakou vy vidíte možnost vlastně proměny tady? No, já už tu možnost nevidím osobně. A pokud bych měl tady hledat nějakou cestu, tak bych se vrátil, včera jsem to někde četl zrovna k citátu Tomáše Bati, který vlastně řekl, že neexistuje žádná hospodářská krize, neexistuje ani politická krize, ale existuje pouze krize morální. Morální a mravní. Jo? A myslím si, že to je ten klíč, jo? Pokud bychom chtěli něco zlepšovat, tak začal bych tady od toho, protože a k tomu bych přidal to, že pokud uděláme každý nějaký byť drobný čin, tak se to potom v tom celku naskládá, jo. Ale pokud to budeme sledovat jenom jako takhle zpovzdálí a nepůjdeme ani na tu mravní a morální stránku, tak si myslím, že očekávat, že nás někdo z toho vyvede, jo, tak to si myslím, že ne, že takhle jako nefunguje. Jo. Protože, jak jsem to vzpomínal, když se podívám na ten postup těch orgánů státní správy plus justice, tak to je, kolega vždycky říká, že to je klubko zmí, jo, že opravdu je to klubko zmí propletené a mají v ruce takovou neuvěřitelnou moc, jo, o které se běžnému občanovi ani nesní. Jo, to ani člověk pokud se toho přímo nedotkne, tak ani si nemůže představit, co to je za moc. Jo, že vy se znelíbíte za měsíc, natočíte tu nějaký rozhovor, který bude někomu nepříjemný. Jež, to už se asi a prostě na vás se cokoliv najde. Jo, to je to nejmenší, není problém. Jo. A pak se budete, jo, budete chodit se nejde, na výslechy, jo. Tahat posoudek, jo, a nakonec vám dají nějaký cejch. Jo, takže já to vidím skutečně primárně v té mravní a morální stránce. A jestli bych ještě teda mohl jen doplnit krátce už ve stručnosti. My jsme teda došli s kolegou s Arnoštem Kultem z Hroši k závěru, že tu otravu způsobil chlor na Bečvě. A pokud by vyšetřovatel si udělal jednoduchý časový snímek, protože já jsem mluvil s rybářem, který chytal ryby a přímo pozoroval tu otravu a tu otravu hlásil, jo, telefonicky. A on říkal, my jsme začali ráno, v 9 hodin jsme šli chytat, jo, ryby nebrali, v 11 ty ryby začaly skákat na břeh, jo, prostě okouními skákaly na břeh. Je to v 11 hodin a ve 12 hodin v Hustopečích, to je 4 kilometry, jo, po proudu, tak ve 12 hodin v Hustopečích nad Bečvou už v podstatě byla mrtvá řeka. Jo, tam už ty ryby plavaly, většina ryb byla mrtvých. Takže jestliže tady čteme v posudcích, že
se jednalo o dlouhodobý účinek kyanidu, tak za mě osobně je to nesmysl, protože tam během hodiny došlo v podstatě ke 100% mortalitě ryb v tom úseku. Jo, a pokračovalo to ještě kousek dále, než ten chlor z toho vyprchal. Jo, a o tom chloru, jak jsem říkal, o tom hovořili všichni. Jo. Znalec napsal, že chlor to být nemohl, protože v blízkosti není dostatečné množství chlornanu sodného. No ale ten je právě v té deze, jo, která je 2 km vzdušnou čarou a ten chlornan používá jako biocidní přípravek, jo, protože tam má chladicí věže, takže pro vodu v těch chladicích okruzích. Jo. Takže ten chlornan tam je k dispozici. To se vůbec neprověřovalo tohleto. To se přešlo nějakým tvrzením, že tam byly prostě živé ryby a nikdo to neřešil. A když jsem se ptal, když jsem psal na státní zastupitelství, zda teda rybářům nehrozily nějaké zdravotní potíže z toho chloru, tak státní zástupce, který to ani nečetl, vůbec jo, napsal formálně, napsal jenom, že takhle to nebylo, že znalecký posudek z oboru toxikologie hovoří o tom, že ani kyanidy, ani jiné škodlivé látky nemohly způsobit zdravotní potíže, ale ten znalecký posudek byl zadaný pouze na toxické účinky kyanidu, nikoliv na chlor, o tom tam nebylo ani slovo. Jo. A takhle vlastně probíhá ta slovní ekvilibristika, takhle se to zahrává do autu. A jak říkám, jsem přesvědčen o tom, že tohle to se nikdy nevyšetří, pokud by někdo tady v republice nevypsal odměnu v řádech milionů pro insidera, který by teda jako řekl, jo, dobrý, já řeknu, jak to bylo. Jo. A tenkrát tomu nahrálo ještě navíc to, že byl covid, jo, že byly zavřené hospody, takže jo, kolega říkal, kdyby byly otevřené hospody, tak to máme za 14 dní rozlouskle, protože by se o tom mluvilo. Takhle byli všichni doma, jo, nikde se o tom nemluvilo. No. A co je smutné, tak vlastně zjistil jsem opravdu, že, jak jste se i na to ptal, že vy nemáte šanci, kdyby se to týkalo vás a vy jste byl třeba trestně stíhán, tak vy nemáte šanci upozornit na to, že ten státní zástupce postupuje účelově, protože vy budete podávat stížnosti, budete podávat žádosti o výkon dohledu a tak dále, ale vždycky vám to smáznou, to je v pořádku, jo, to je v pořádku. Jo. Prostě já jsem to udělal tak, že jsme napsali na vrchní státní zastupitelství do Prahy, které vede ikona paní Bradáčová, a její podřízená mi napsala, ať doplním podání, to jsme učinili, podání jsme doplnili, a napsal jsem konkrétně, že teda žádám o prověření podnětu, zda nedošlo ke spáchání nebo k naplnění skutkové podstaty trestného činu, maření úkolu úřední osoby z nedbalosti. A pak jsem potom napsal větu, nežádám o výkon dohledu, jo? Nechci, aby to bylo, stejně mi to napsala, tak jsem to vyhodnotila a myslím si, jako a jsem přesvědčená, že jste žádal o výkon dohledu, takže zase to došlo do Ostravy, do Vsetína a ten dozorový státní zástupce mi napsal, že bylo všechno v pořádku. To je takové kolečko, takže vlastně běháte jak křeček v tom kolečku a vy jste pro něm ten obtížný hmyz, jo, který na něco se snaží upozornit, nebo furt se mu něco nezdá. No jasně, proto jo. Si teď změníme i ten zákon číslo 106, aby jsme se nemohli. Ano, aby jsme se nemohli ptát, přesně tak. Aby jsme se nemohli ptát, no. No. To je velký zklamání teda z některých těch stran, který si tam sedli a jinak stručně, data otevřenější. Stručně takové rezime z té Bečvy. Všichni, kteří na to měli nějaký podíl, nebo kteří nějakým způsobem byli zainteresováni, tak když to řeknu, nikdo nepřišel zkrátka, jo. Protože vyšetřovatel byl povýšen, jo, ten šel z poručíka, byl povýšen na kapitána, šel na krajské ředitelství, na krajskou kriminálku. Jo, potom pracovník České inspekce životního prostředí z Olomouce, pan Palos, tak ten z inspekce přešel přímo na ministerstvo životního prostředí a dělá ředitele pro Olomouckou oblast. Pak tady máme ředitele hasičů, pod kterého přímo padala ta laboratoř, to byl ředitel Moravskoslezského kraje, tak ten dneska je generální ředitel HZS pro Českou republiku. No a starosta Valašského Meziříčí, tak byl pan Stržínek, tak byl na kandidátce za hnutí ANO a dneska je z něj ještě poslanec, přitom stíhá starostovat. Takže vlastně všichni, kteří se toho dotkli nebo jo, měli s tím co dočinění, a mohli znamenat něco v tom řetězci, tak všem se
Nebylo, že jim bylo pomoženo, ale všichni si polepšili takhle, jo, takže... Transparentně. Transparentně, ano, jo. Takže... No, je to těžký rozhovor tohleto. Na druhou stranu jsem moc rád, že jste zmínil toho Baťu. Je to jeden z rozhovorů, kterému se tady věnujeme, protože vznikla kniha Inspirace Baťa. Tam zaznívá taky, snad si nikdo ještě nemyslí, že děláme boty, jo, protože ten Baťa systém, to je něco unikátního, co oni nabídli naší zemi. A mimo jiné taky takový jako pozitivní pohled, to, co jste zmiňoval, on napsal texty o východiscích z hospodářské krize, knížečku. Jo. A to, když teda čtete, my zrovna taky míříme i do Zlína, pokusíme se k tomu udělat samostatné video, tak když to čtete, tak je to více než aktuální. Jako dnešní době tam hovoří o těch dálnicích a železnicích a podpoře domácího průmyslu, jo, a další a samozřejmě i těch hodnotách a etice ve veřejném prostoru a podobně. No. Jo, to si myslím, že máte pravdu, protože takhle to říkal i kolega Arnošt Kult, že prostě pokud ta společnost nemá pocit té spravedlnosti, jo, nebo pokud vidí, že se nemůže domoci spravedlnosti, nebo že ta spravedlnost tady neexistuje, nebo že se s ní dá manipulovat, tak to nahledává tu důvěru, jo, a ta společnost... Rozpadá pak, společenská smlouva. Jo, pak, no, přesně tak. No. A opravdu si myslím, že, jak jste říkal, tak ty Baťovy myšlenky jsou v dnešní době hodně aktuální a v té době byly hodně načasové. No, no. Perfektně, doporučujeme knížku Inspirace Baťa. Tam je to vlastně plno věcí opravdu popsáno taky a nechci se opakovat, inspirativních. Ještě jednou moc děkuji za rozhovor, díky moc za setkání, díky moc za vaši práci. Děkuji za vám i kolegům. A my tímhle nekončíme, my tématům, který se týkají našich zdrojů, ať už je to voda, tak jsme tady dělali rozhovor s panem Radkem Novotným, ale taky se zástupci vědy o vodě, teď jsme u želivky. Budeme o těch strategických zdrojích budeme hovořit dál. Budeme dál hovořit o energetice, vztahu vůbec k životnímu prostředí, k naší planetě, protože jestli jsme něčeho obyvatele, tak v první řadě naší země a ta se plundruje teda jako naplno a o tom svědčí takováhle kauza, kdy to krizové řízení. Já jsem do toho nechtěl vstupovat, do toho, když jste hovořil, ale to je úplně neuvěřitelné, že takhle vůbec to probíhalo jako krizové řízení, že se neuzavřela oblast a tak dále, tak dále. Takže je to zajímavá sonda do toho, jak ty věci fungují a ještě jednou moc děkuju za rozhovor. A já děkuju ještě jednou za příležitost. Díky. My jedeme dál na Moravu, pakliže vás tyhle myšlenky baví, budeme rádi za jakoukoliv vaši podporu, ať už finanční, zde na transparentní účet, aby jsme dál cestovali po regionech, dál točili ve studiu a připravovali online přenosy, ale zároveň taky budeme rádi za sdílení myšlenek, za jejich šíření a diskuzi, protože to je ten hlavní index inovace republiky. Když se o těch věcech budeme bavit, ne tady na sociálních sítích, ale v dalších komunitách, vesnicích, školách, firmách a tak dále. Díky moc, že jste s námi a že se díváte. Děkujeme.